Vítám vás u zpráv s datem 22. dubna. Příjemné sledování. I letos město podpořilo sportovní a zájmové organizace nejen ze studénky veřejnou finanční podporou. Sportovní a grantová komise společně s radou města přerozdělila zhruba 3 miliony korun. Do 15. prosince docházely na městský úřad nejrůznější žádosti o granty. V polovině ledna zasedala grantová komise. Ta rozdělovala peníze, které byly určeny právě pro nejrůznější akce, a to ve výši 214 tisíc korun. Bylo rozděleno nebo finanční prostředky použity na 40 grantů, dalších 5 grantů nebylo podpořeno. Ten důvod toho podpoření by nebyl takový, že by někdo nesplnil podmínky toho čerpání, ale v podstatě šlo o to primárně podpořit akce pro mládé, zejména do 18 let, a pak akce, které se pořádají tady ve studence přímo, nikoli jak tomu bylo u některých žadatelů mimo město, takže to byl hlavní cíl. Došlé žádosti překročily částku, kterou město schválilo na granty, a to téměř o 200 tisíc korun. Takže nebylo možné uspokojit v plné míře veškeré podmínky jednotlivých žadatelů. Přistupovalo se k tomu tak, že opravdu tradice jednotlivých projektů, rozsah pro občany města, zaměření právě na skupiny mládeže, takže to byly prvořadé podmínky. Také se vycházelo částečně z historie jednotlivých projektů v minulých letech, to znamená, jaké měly skutečné náklady, jak byly využity prostředky pro granty, takže docházelo vždy u členů grantové komise k nějakému kompromisu. O další rozdělování peněz, tentokrát pro sportovní organizace ve městě, se stará sportovní komise. Ta měla letos k dispozici 1,5 milionu korun, to je zhruba o 200 tisíc korun více než v loňském roce. Celkem tak bylo podpořeno přes 850 registrovaných sportovců. V rámci vlastně rozdělování finančních prostředků pro rok 2016 byl na podzim roku 2015, myslím, zpracován nový klíč pro rozdělení dotací. V rámci sportovní komise byl předložen dopřesňující klíč, který se zaměřil na podporu sportovních organizací, které se starají o mládež. V rámci veřejné finanční podpory šlo zhruba 1 350 000 korun do dalších organizací, jako je Charita Studénka nebo Sbor dobrovolných hasičů. Duben je měsícem, kdy se začíná oteplovat. Se slunečným počasím lidé vyrážejí na výlety, vytahují jízdní kola a přezouvají zimní pneumatiky. Častěji vyjíždějí také sváteční řidiči. Náhlé výkyvy aprílového počasí i bezohlední účastníci silničního provozu mohou ale dopravu na cestách komplikovat. Proto je v dubnu pozornost věnována právě bezpečnosti na silnicích. Co se dopravních nehod týče, Studénka se řadí mezi bezpečná města. Nehod a úrazů na silnicích zde není mnoho. I přesto by účastníci dopravního provozu měli být opatrní a zbytečně neriskovat. Pozor by si měli dávat na řidiče, chodce i cyklisty, kteří se na cestách začínají hojně objevovat. Studénka je prosledná s městem cyklistů, takže tak jako v každém městě i zde si hodně nachází. Jsou cyklisté, kteří dodržují pravidla silničního provozu, jsou slušní a jsou zase neukáznění, kteří nám požívají alkoholické nápoje, teda řidi na místní kolo pod vlivem alkoholu a páchají další dopravní přestupky. Cyklisté by neměli zapomínat na přilbu. Až 75% všech úmrtí na kole je totiž způsobeno úrazem hlavy. S přilbou je přitom možné předejít až 80% vážných úrazů. Mimo to by si cyklisté měli uvědomit, že i pro ně platí dopravní předpisy, které musí znát a dodržovat. Cyklisté by se měli chovat ohleduplně k ostatním účastníkům silničního provozu a zejména by měli být vidět za snížené viditelnosti, tudíž mít kolo vybaveno tak, jak zákon přikazuje, používat reflexní prvky. Pozor by si lidé měli dát na možné změny v legislativě. Ty se týkají nejen řidičů, ale i cyklistů, chodců a dalších účastníků silničního provozu. 20. února letošního roku nabyla účinnosti novela zákona o silničním provozu, která několik dopravních situací upravuje. Nejzásadnější změnou pro chodce je nošení reflexních doplňků, kdy povinnost říká, že chodec, který se pohybuje mimo obec za snížené viditelnosti, tam, kde není chodník, tak musí mít na sobě reflexní prvky, které jsou viditelné pro ostatní účastníky silničního provozu. Také ale vznikl nový cyklistický jízdní pruh, nebo jízdní pruh pro cyklisty, abych to řekl správně, který vlastně říká, že cyklista, který jede v tomto pruhu,
tak je v něm chráněn a pokud vozidlo nedokáže tohoto cyklistu objet bezpečně, respektive předjet, to je správné vyjádření, tak aby nedošlo k jeho ohrožení, tak za ním musí jet tak dlouho, dokud nenajde vhodné místo řidič, kde může cyklistu v pořádku a bez problémů předjet. I přes veškerou opatrnost se může člověk stát součástí dopravní nehody nebo jejím svědkem. V takovém případě je důležité zachovat chladnou hlavu. Nejprve je nutné poskytnout zraněným první pomoc a zavolat záchrannou službu na lince 155. 25. dubna bude přednášet Pavel Kavřík na téma imunitní systém a záření kolem nás. Přednáška začíná v 17.30 v knihovně na sídlišti. O den později v knihovně bude povídat o tom nejkrásnějším a nejzajímavějším z 20-letého cestování po světě známý muzikant Jiří Erlebach. Povídání nejen o Antarktidě, kterou houslista už 12krát navštívil, začíná v 17.30. 27. dubna můžete navštívit další senior kavárnu ve sportovním centru Zimák. Téma dne bude péče o seniory v průběhu věku. Začátek je v 9.30. A ve středu 27. dubna zavítá do dělnického domu Václav Neckář s kapelou Bacily. Můžete se těšit na téměř dvouhodinový koncert tohoto populárního zpěváka. Gala večer začne v 19 hodin a vstupenky můžete zakoupit v předprodeji. V pátek 29. dubna od 14.30 na zahradě základní školy Sjednocení proběhnou další inline lety čarodějnic. Nebude chybět jízda na kolečkových bruslích, skákací hrad nebo opékání špekáčků. Obezita, choroba třetí generace. Právě toto téma bylo návštěvníkům knihovny více představeno v úterý 19. dubna. O rizicích a podceňování obezity přednášel gastroenterolog dr. Pavel Hanzelka. Obezita je rozdělena na dva druhy, mužskou a ženskou. Ženský typ má menší zdravotní rizika. Naopak mužským typem obezity mohou trpět obě pohlaví a nebezpečí dalších zdravotních komplikací je u něj podstatně větší. Mimo jiné hrozí také vznik cukrovky druhého typu. Jsou to kardiovaskulární rizika, to znamená riziko infarktu, cévní mozkové příhody, zánětu žil, nádorová onemocnění se můžou asociovat nebo můžou být ve zvýšené míře ve výskytu s obezitou. Týká se to především nádoru tlustého střeva, nádoru prsu a nádoru potom dělohy u žen. Tam je zvýšené riziko obezních lidí, u obezity toho mužského typu. Nejen na internetu je spousta různých diet a návodů, jak zhubnout. Největší problém ale spočívá v samotných lidech. Ti mnohokrát nemají dostatečnou motivaci a u dodržování správné životosprávy dlouho nevydrží. Nadměrný pohyb hraje velkou roli, ale vždycky tam ta nějaká úprava toho jídelníčku musí být, aby aspoň ty základní principy se dodržovaly. To znamená omezit sladká jídla, omezit živočišné tuky a dát přednost rostlinným tukům a mít hlavně dostatek bílkovin ve stravě. To je taky velmi důležité. Jednou z dalších metod, která by mohla pomoci hubnutí, je takzvaná dělená strava. Tu u nás začala propagovat Lenka Kořínková. Tento způsob stravování sice nemá vědecké opodstatnění, ale při hubnutí ve většině případů opravdu funguje. Když ten člověk se začíná stravovat podle dělené stravy, tak opravdu zhubne a dělá určité postupy, odděluje určité druhy jídla od sebe a tím vlastně si hlídá a kontroluje tu svou stravu a může opravdu zhubnout a může se i cítit při té dělené stravě lépe. Takže já sám jako doktor dělanou stravu uznávám, ne sice z toho vědeckého hlediska, ale z toho praktického hlediska to opravdu funguje. Určit, jestli je člověk obézní, se dá několika způsoby. Tím nejčastějším je ale vypočítání body mass indexu, zkráceně BMI. Ten zjistíte tak, že hmotnost vydělíte svou výškou v metrech na druhou. Hodnoty od 18,5 do 25 udávají ideální váhu. Od 25 do 30 jde o nadváhu a od 30 výše už se jedná o obezitu. Na závěr opět rychlý přehled sportovních výsledků. Všechna studenecká fotbalová družstva odehrála další zápasy sezóny mimo domácí stadion. Muži odjeli na zápas do Skotnice. Tam se jim ani po veškeré snaze nepodařilo vyhrát a domácí tým porazil naše hráče s výsledkem 3-0. Dorost na tom nebyl o moc lépe. 2-1, to byl výsledek, kterým skončilo utkání s domácím Hradcem nad Moravicí. A ani žáci v dalším zápase jarní části nebodovali. Pustějov porazil Studenku 6-0. Úspěch nezaznamenali ani naši házenkáři. Družstvo mužů hrálo v neděli 17. dubna na hřišti Plzně Újezd. Už po první půlce studénečtí prohrávali 12-7. Zvrat nepřišel ani ve druhé části zápasu. Domácí přidali dalších 11 gólů a naši jen 9. Konečný počet branek se tak zastavil na čísle 23-16. Zpravodajství je v tuto chvíli za námi. Děkuji vám za pozornost a příští týden se na vás těší Sabina Hromková.
Hezký den, vítám vás u dalšího povídání s hostem ve studiu. Tentokrát přijela naše pozvání Pavla Honová, ředitelka mateřské školy Studénka. No a dnešním tématem nebude nic jiného než předškolní vzdělávání. Dobrý den, vítám vás u nás. Dobrý den. Řekněte mi na začátek pár obecných informací, kolik vlastně pracovišť má Studénka, mateřská škola ve Studénce? Mateřská škola ve Studénce má celkem 6 pracovišť. Kmenovou školkou je Komenského a potom máme pobočky Poštovní, ta je největší, ta má asi 150 dětí. Nejmenší je oproti tomu pracoviště v Nové Horce, tam se vejde jenom 15 dětí. Na Budovatelské máme 2 třídy o 50 dětech a na Butovické máme 1 třídu. Od loňského roku ta má 28 dětí. A poslední školkou je Rudolfa Tomáška s 37 místy. Ty kapacity jsou v letošním roce naplněny? V letošním roce máme všechny školky úplně plné, ano. A jaký je ten trend? Těch dětí přibývá nebo ubývá? Stačí ty kapacity? Tyto kapacity stačí, zatím jsme uspokojili všechny zájemce. I když některá místečka už nám z důvodu stěhování rodičů a odhlašování dětí, některá místečka máme volná, tak pro letošní školní rok už ale nepřijímáme. Teď informace spíše pro ty rodiče, kdy mohou svoje děti přihlásit do mateřské školy a od kdy vlastně děti nastupují. Zápis máme vyhlášen pro příští školní rok, to znamená od 1. září 2016 do 31.8.2017. A ten zápis proběhne příští týden. Příští týden ve středu bude na školce Komenského od 13 do 17 hodin a na školce Poštovní bude ve čtvrtek 28. dubna a také od 13 do 17 hodin. V podstatě je jedno, kdy ti rodiče přijdou s těmi dětmi, vůbec na pořádí nezáleží. Tam záleží na tom, jak budeme posuzovat ty žádosti na kritériích, která máme a jak ty žádosti se do těch kritérií jakoby zařadí a vejdou. Jaká jsou ta kritéria vlastně pro přijetí toho dítěte do té mateřské školy? Kritéria máme upravená podle určité legislativy, která nám to vlastně nařizuje, je to školský zákon. A samozřejmě jsme také brali v úvahu doporučení ombudsmana. Prvním kritériem je, že dítě by mělo v tom daném školním roce, pro který je ten zápis vyhlašován, dosáhnout 3 let věku. Dalším takovým kritériem, podmínkou pro přijetí toho dítěte vůbec, je jeho očkování. Musí mít to dítě potvrzení od lékaře, že je řádně očkováno. Pokud tak není, musíme tuto žádost vyřadit. To očkování, to dítě vlastně taky, jsou případy, že nemusí být očkováno, ale musí mít potvrzeno od lékaře, že je nějakým způsobem alergické na nějakou očkovací látku například, nebo že se to očkování ze zdravotních důvodů musí odložit na nějakou pozdější dobu. Ta podmínka těch 3 let, ta je daná, nebo jsou i nějaké výjimky, že může dítě nastoupit dříve nebo později? Ta podmínka je daná. Musí v tom daném školním roce to dítě dosáhnout 3 let, protože mateřská škola poskytuje předškolní vzdělávání podle školského zákona a to zejména dětem od 3 let věku. Když se teď podíváme na ty pracoviště vlastně mateřské školy ve Studénce, můžou si rodiče těch dětí vybrat, do které z těch poboček chcou chodit, nebo jim to nějak určujete? My jako mateřská škola Studénka nemá spádové oblasti vymezeny. To znamená, rodiče si mohou vybrat, vybírají si většinou podle školního vzdělávacího programu, anebo, a to ve většině případů, ve vzdálenosti od svého bydliště nebo od bydliště prarodičů, kteří jim většinou pomáhají s těmi dětmi, pokud ti rodiče jsou pracující. Můžete nám teď v krátkosti přiblížit ten vzdělávací program v těch školkách? Liší se na každé pobočce nebo ho máte nějak sjednocený? My máme takový jeden koncepční dokument, který vychází vlastně z rámcového programu pro předškolní vzdělávání. Ten je stanovený ministerstvem školství. Takže na základě toho jsme vytvořili takový koncepční dokument. Je to takový zastřešující školní vzdělávací program pro všechny mateřské školy ve Studénce. A jsou tam vymezeny podmínky, které tady jako město Studénka de facto má pro to předškolní vzdělávání. A je tam stanoven i takový jakoby
povinný obsah vzdělávání, který musí dodržet každá mateřská škola. To znamená, že každá mateřská škola se zabývá výchovou k životnímu prostředí, zabývá se výchovou environmenta, to už jsem řekla, k životnímu prostředí, potom zdravým životním stylem, potom třeba se musí zabývat grafomotorikou, rozvojem grafomotoriky u dětí. Máme tam zakotvenou vlastně i polytechnickou výchovu a máme tam zakotveny prvky Montessori, které by de facto každá školka také měla využívat ve svém vzdělávání. No a potom ty jednotlivé školičky si vytváří školní vzdělávací programy, které jim tak jakoby nejvíce obsahově, bych řekla, ší si prostě ten školní vzdělávací program na míru. To znamená, že se někde více zabývají pohybovými aktivitami, někde se více zabývají hudebními aktivitami, někde dramatikou, někde výtvarné činnosti, podle toho, jak jsou kreativní paní učitelky ve školkách. V dnešní době je moderní, nebo často se vidí, že se děti už i ve školkách učí cizí jazyky. Jak je to na tady na školce ve Studence? My je nemáme zakotveny jakoby ve školním vzdělávacím programu, ale jediná mateřská škola, která vyučuje nebo má v obsahu vzdělávání seznamování s cizím jazykem, je mateřská škola Poštovní. A tam se vzdělávají v tomto jazyce, v angličtině, předškolní děti. Můžete nám popsat trošku ten denní program, jak vlastně vypadá takový den ve školce, co je vlastně na tom programu toho dne? A popřípadě ten režim mění se za tu dobu, co vlastně ty školky tady existují, nebo zůstává stejný? Ten režim denní zůstává stejný, protože předškolní děti jsou pořád předškolní děti, ty se nemění a jejich jakoby požadavky nebo požadavky na to, aby se správně rozvíjely, by měly být zhruba stejné v každé školičce. My ty provozy máme většinou od 6 hodin, máme je do 4 hodin do odpoledne a také musíme de facto ten režim dne nějakým způsobem legalizovat. Je legalizován v provozním řádu každé té mateřské školy, každá si jej trošičku upravuje podle svých podmínek, ale v podstatě musí tam být dodrženy ty základní hygienické normy, to znamená nějaký odstup časový mezi jednotlivými jídly, musíme tam mít zakotveno pobyt venku, určité časové rozmezí, musí tam být zakotveno, kdy si děti mohou hrát pro volnou hru, pro pohybové činnosti, pro otužovací aktivity, kdy prostě máme ty časy. Takže ono většinou od 6 hodin od rána, mohou ty děti přicházet, rodiče je přivádějí většinou do té 8:30. Je to období různých činností a her, poté by mělo být proběhnout cvičení, svačinka, po svačince jsou vzdělávací aktivity další a měl by proběhnout také 2hodinový pobyt venku. Potom se jde obědvat a po obědě děti mají zase právo na odpočinek. A ta doba toho odpočinku by měla být až do té odpolední svačinky. Já se ještě v souvislosti s tou otázkou vrátím k tomu vzdělávacímu programu. Ten je stejný nebo se obměňuje, po případě jak často se obměňuje? Dá se vůbec obměňovat? Ten školní vzdělávací program je na delší časové období, ale podle toho si paní učitelky podle toho programu si vytvářejí svůj třídní vzdělávací program. A ten je potom nastaven podle toho, jaké v té třídě jsou děti a podle toho také paní učitelky volí ty aktivity. Jestli tam jsou děti menší, volí jiné varianty než pro děti starší. Předškolní děti už by měly potom projít takovým tím opravdu vzdělávacím, předškolním vzdělávacím programem v posledním roce před zahájením školní docházky. A tam už opravdu ty aktivity jsou složitější a cílenější prostě na přípravu na tu školu. Moje poslední otázka, jak by podle vás měla vypadat školka 21. století? Teď nemám na mysli vybavením, ale co se týče právě toho vzdělávání, toho vyučování, toho vzdělávacího programu? Vzdělávací program by měl děti asi bavit v prvé řadě a určitě by je měl dovést k tomu, aby nějakým způsobem tu svoji osobnost rozvíjeli.
A to nejenom tak, že budeme nějakým způsobem drillovat, ale mělo by to vycházet vlastně z těch vnitřních pocitů, z té vnitřní motivace dítěte, abychom je opravdu dovedli k tomu, že ta jejich osobnost se bude chtít rozvíjet a že se bude chtít učit. Ještě jedna věc, v dnešní moderní době začleňujete i moderní technologie do výuky, nebo se tomu vyhýbáte spíše? Snažíme. Na mateřské škole Rudolfa Tomáška mají interaktivní tabuli a my v letošním roce bychom chtěli koupit nebo pořídit do několika mateřských škol ještě i interaktivní boxy pro děti, kde děti mohou pracovat nejenom na té tabuli, jakoby na té stěně, ale mohou pracovat i na zemi. Já vám děkuji za rozhovor, mějte se hezky, ať se vám daří. Naschledanou. Vám také, naschledanou. Z dnešního hosta ve studiu je to vše, mějte se hezky, naviděnou.